Dobrý den, parlamentní volby už jsou za rohem, to znamená, že se jim musíme a chceme věnovat a i tomuto číslu vlastně ta politická témata dominují. Tentokrát jsme se rozhodli podívat na nezanedbatelnou voličskou sílu, voličskou skupinu, a to jsou prvovoliči, kterým se obecně i v minulosti věnovala docela velká pozornost, i třeba kvůli různým kampaním, jako bylo Přemluv bábu. Letos nic podobného není, ale samozřejmě také nás zajímalo, jestli se dá očekávat, že nějakým výraznějším způsobem zasáhnou do zdejších voleb. A my jsme se rozhodli udělat takovou formou jak jistých profilů, tak zároveň i vybrat, jaká máme analytická data, aby jsme mohli říct, jaká jsou očekávání té mladší generace, jak by chtěla zasáhnout nebo naopak nechtěla zasáhnout do politického dění, jestli se domnívá, že může nějakým způsobem ovlivnit to, co se u nás děje, a nebo nikoli. A i pro nás vlastně byla ta zjištění poměrně zajímavá a uvidíme potom i samozřejmě, jak se to promítne na výsledcích voleb. V souvislosti s volbama bych zmínil ještě jedno téma, a to je Miroslav Kalousek. Nám přijde zajímavé, že vlastně na jednu stranu je to dnes jeden z nejvýraznějších hráčů pravice, to znamená poměrně razantně se vyjadřuje k politické situaci, k prezidentu Miloši Zemanovi, a zdá se i být i s tím jeho hlavním oponentem, ale zároveň hraje i jistou roli v podpoře Miloše Zemana a jeho proudu, a to v tom ohledu, že třeba SPOZ z něj udělala dominantní téma své kampaně. A tento zajímavý kontrast nám přijde jako téma k článku, protože jsme chtěli vědět, jak on to reflektuje, jak to reflektuje politická scéna a jakým způsobem to může ovlivnit jak TOP 09 a její úspěch, tak vůbec pravice. Třetí téma, které bych zmínil, je trochu netradiční. Je to téma o české bramboře. Nás zaujalo, že z českých polí tato plodina docela výrazně mizí. Jenom kdybych měl dát příklad, například v roce 1930 u nás bylo 441 tisíc hektarů lánů brambor, zatímco v roce 2010 už to bylo jen 35 tisíc hektarů. Takže už z tohoto důvodu věnujeme české bramboře celé téma. A já věřím, že vás zaujme, tak jako zaujalo nás, a přeji inspirativní čtení.